Dobré dopoledne jsme moc rádi, že jste s námi. Vítejte u dalšího webináře Dnes se společností Satyam. Společně se zaměříme na novinky firmy Satiam pro letošní rok. Mým dnešním hostem je pan Petr Tureček, produktový manažer. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Zdravím a vítám naše příznivce a zákazníky. Své dotazy můžete posílat v průběhu webináře do online chatu, po případě, pokud nás sledujete ze záznamu, tak své otázky směřujte na e-mailovou adresu poptávky zavináčsatiam.cz. Jak už jsem zmiňovala, budeme se věnovat novinkám, které má firma Satiam ve svém portfoliu. Tak na co se mohou zákazníci těšit? Ještě jednou dobrý den. Připravili jsme pro vás několik novinek, jako pro každou Minulou sezónu. Budeme se zde bavit o střešních krytinách modelové řady Taurus, budeme se bavit o inovované střešní krytině Rombo. Máme v nabídce nový typ okapového systému Satiam Quadra a povíme si pár slov o novém materiálu, o nové povrchové úpravě Purmax. No a dostanete základní informaci, která se týká rozmístění držáků pro solární systémy. Jako první jste zmiňoval krytiny Taurus Modul a Taurus Max. Tak jaké jsou základní rozdíly? Po případě mají tyto krytiny něco společného? Tato řada Taurus samozřejmě má něco společného. Jsou to dvě krytiny, jedna maloformátová, jedna velkoformátová. Ta maloformátová je Modul, velkoformátová je Max. Tyto krytiny jsou zhodné tvarem, nicméně každá je malinko odlišná. Základní rozdíl je ten, že krytiny modul se prodávají na kusy, je to malá šablona, dvouprolisová šablona, Taurus Max je velkoformátová šablona, která se vyrábí v délkách podle požadavku zákazníků na každý konkrétní projekt samostatně, takže to není skladová záležitost. Krytina Taurus Modul, ta už je v nabídce nějakou dobu, takže spíš jenom připomenu základní parametry. Jak už jsem zmiňoval, je to dvouprolisová šablona, kterou vidíte tady na tomto obrázku. Je to šablona, která je velice hluboce profilovaná a má hluboký 30mm prolis. Je vyráběná jak v ocelové, tak v hliníkové variantě. Rozdíl v těchto dvou variantách je víceméně pouze v materiálu, v tloušce materiálu, kdy u oceli je to plech tlustý 0,5 mm, u hliníků je to hliníkový plech v tloušce 0,6 mm a samozřejmě líčí se v hmotnosti, kdy ta hliníková varianta je podstatně lehčí. Rád bych připomenul u krytiny Taurus modul možnost, možnost užití perforovaných startovacích lišt, které se umístí na okapovou hranu. Při montáži krytiny, jak to vypadá v reálu, je vidět tady na tomto obrázku. To znamená, ta perforovaná lišta se montuje skrz okapní plech do pevného podkladu a potom slouží pro ukotvení e, krytiny. E, tady jsou na obrázcích základní způsoby kladení krytiny, jsou to je možné postupovat jak z levé, tak z pravé strany, je možné překládat e, stále stejně, to znamená, překládá se třeba levá strana nebo pravá strana, nebo můžou být každé sudý pásek každý sudý pás krytiny kladeny na ty předchozí rychlé pásy z hora. E, rád bych připomenul m, specifickou záležitost týkající se kotvení, kromě kotvení do podkladů, což je ten šroub levo, který jde skrz krytinu do e, latě, tak je tady samozřejmě nutnost ještě ty jednotlivé šablony mezi sebou svázat. To provázání probíhá šrouby, které se umistují do prolisu, tak, aby ty jednotlivé šablony byly spolu pevně spojeny. Chtěl bych připomenout jednu důležitou záležitost, a to je způsob balení tyto maloformátové šablony se expedují k zákazníkům na paletách. To balení je velice precizní. Jednotlivé řady šablon, které jsou na sobě naskládány, jsou proloženy takovými to polystyrénovými prokládkami, takže potom výsledná nebo následná manipulace je velice komfortní. Celý ten balík šablony je ještě chráněn z horní strany opět polystyrenovou prokládkou a celé je to zastrečováno a přepáskováno. Takže pokud jde o dopravu, případně o skladování u našich obchodních partnerů, tak je to velice komfortně e, řešeno. Druhým typem e, krytiny Taurus je Taurus Max. Už jsem zmiňoval, že je to velkoformátová krytina, patří do rodiny e, krytin Rombo, Trend a Roof. E, vyrábí se opět jak v hliníkové, tak v ocelové variantě. Ty parametry jsou vidět tady v těchto tabulkách. Kromě jiné výšky pro která není 30 mm, ale 25 mm oproti Taurusu modul, tady není žádný rozdíl. V podstatě ty velkoformátové krytiny jsou nejrozšířenější typ krytin, který máme v nabídce, takže naši zákazníci jsou na ně zvyklí a netřeba je nějakým zásadním způsobem připomínat. Tady vidíte tu krytinu v reálu, opět je to hluboce profilovaná krytina s poměrně vysokým prodisem. Je tady samozřejmě u toho založení na okapové hraně proti Taurusu modulů poněkud rozdíl. Vychází to z toho standardu, který je používaný právě při montáži velkoformátových krytin a ta perforovaná lišta, pokud je použít okapní plech, tak není, není potřebná. Tady bych chtěl ukázat několik fotografií z prvních realizací. Vidíte, že to je krytina tvarově velice, velice výrazná těm objektům velmi sluší. Další, další avizovanou novinkou je krytina Satyam Rombo Metallic. Jde o podobný typ krytiny, jako jste představoval a popisoval před chvílí? Je to maloformátová krytina, mm. ale tím ta podobnost víceméně končí. Mm. Kritina Rombo není žádnou úplně novou krytinou, je to inovovaná krytina, rombo máme v nabídce opravdu už mnoho let, nicméně došlo k inovacím, které mají za úkol zjednodušit a zkomfortnit práci našim realizátorům. Tady vidíte na obrázku, jak ta krytina vypadá, je to Klasická kosoštvrcová šablona, která je na českém trhu velice dobře známá. Mm. Z jiných provedení jsou to vláknocementové krytiny, ale samozřejmě ani tato kovová varianta není nijak neznámá. Je to velmi rozšířená krytina, zejména v exponovaných horských oblastech. Vlevo vidíte novou variantu krytiny Rombo, vpravo je ta původní. Ty inovace, které proběhly, se týkají kotvení této krytiny. Na horní straně, v té horní špici, jsme přidali plíšek, přes který se ta krytina může kotvit do podkladu, je tam už perforace, dá se kotvit jak vrutem, tak hřebíkem, případně přistřelit. Posunuli jsme do horní části šablony ty dva prostřihy pro umístění příponek. Kotvení pomocí příponek samozřejmě je i nadále možné a v některých případech je nutné. Inovací Neunikla ani startovací šablona, kde ty zásahy nebo kde ty změny jsou v podstatě zcela identické jako u té základní šablony. My jsme na základě vyhodnocení prodejnosti v minulých letech dospěli k názoru, že v podstatě nejideálnější je rozměrová řada 345 na 345 mm, což je taková ta běžná klasika, a tato krytina se bude vyrábět pouze v této rozměrové řadě. Pokud jde o materiál, tak samozřejmě ocel i hliník. Krytina řady Taurus se montuje na laťování. Jaký je předepsaný podklad pro krytinu rombometalik? Tady je to trošičku jinak. Krytina rombometalik se standardně montuje na plnoplošný záklop, tak jak je to vidět tady na tomto obrázku. Při montáži na záklop se právě velice dobře e, hodí to kotvení přes ten přidaný plíšek v té horní části, e, v horní části šablony. Samozřejmě, kde je potřeba si pomoct z důvodu nějakého zpevnění nebo, nebo v okamžiku, kdyby ten plíšek, ta, ta perforace vyšla do spáry mezi dvěmi prkny, tak se dají velice dobře použít i ty příponky. E, druhou možností je kladení na latě, což má souvislost právě s tím posunutím těch prostřihů pro umístění příponek. Pokud se kladé na latě, tak ten způsob rozlaťování je vidět tady na obrázku. V tomto případě není možno použít pro kotvení ten kotevní plíšek, protože ten je mimo láť a pak se musí tato krytina kotvit opravdu příponkami. Tato krytina vypadá dost jednoduše. Znamená to, že i montáž je jednoduchá? Montáž je jednoduchá na jednoduchých střešních rovinách. Mm -hmm. Samozřejmě v okamžiku, kdy ta střecha je složitá, tak tím, že to je maloformát, každá ta šablona se musí nějakým způsobem upravit, zastřihnout, ohnout, tak ta práce může být trošičku komplikovaná. Já se tady nebudu detailně zmiňovat o způsobu montáže, to je předmětem spíš našich školení nebo studiem montážního návodu, ale rád bych vám tady ukázal několik zajímavých řešení, kdy opravdu zručný klempíř dokáže s touto krytinou velice dobře zpracovat různé detaily. Tady jsou takové zajímavé, zajímavé detaily, třeba sněhové zábrany, kdy došlo k úpravě šablon tak, aby na nich vznikla stojatá drážka, na kterou se potom montuje systém sněhových zábran určený pro falcované krytiny. Tady je velice pěkně vyřešená odvětrávací taška jako atypický výrobek. Tady je ukázka klempířského řešení o plechování okna, opět velice čisté, designové a plně funkční řešení. Další novinkou, kterou u vás najdeme, je okapový systém Quadra. Už z názvu je patrné, že nejspíš teda půjde něco o něco hranatého. Ano, okapový systém Quadra nebo Niagara Quadra je vlastně sourozenec z našeho klasického kulatého okapového systému Satyam Niagara. Vyvinuli jsme jej v podstatě jako reakci na požadavek trhu, Uh -huh. Protože spousta realizací našich střešních krytin probíhá v systému Rapid, případně v systému drážkovaných krytin, a ty hranaté okapové systémy se vyloženě nabízejí jako doplněk tady těchto designově čistých, velice tvarově jednoduchých krytin, takže proto, proto tady tahle ta hranatá varianta okapového systému. Já když si tady dovolím porovnat uh, ten, tu sestavu uh, klasického žlabu u kulatého kapového systému a nové kvadry, tak vidíte, že ta sestava dílu je v podstatě identická, takže ty rozdíly jsou velice, velice malé. Uh, není tady, nutno, nebo se, není tady nutno se obávat nějakých komplikací, nějakých zvláštních, nějaké zvláštní nutnosti učit se něco nového. Co je ještě jedna taková novinka, která je ještě trošičku sice hudbou budoucnosti, nicméně pracujeme na tom. Tento okapový systém je možné pomocí masek e, opláštit znější strany tak, že je v podstatě celý překrytý a krásně čistě zamaskovaný, takže není, není vidět není vidět na té stavbě. Mm -hmm. e, když porovnáme s vody, tak opět tady máme klasický kruhový svod z okapového systému Niagara. Když se podíváme na komponenty okapového systému Niagara kvadra, tak vidíte, že je svod hranatý. Sestava komponentů je velice podobná. Je tady i možnost spojení těch dvou systémů dohromady a k hranatým žlabům se dají osadit kulaté svody. Zde je systém Osazení, pokud je střecha bez přesahu, to je ta varianta vlevo, případně střecha s přesahem, varianta vpravo. U střechy bez přesahu je nutno zaústit kotlík do svodu svisle, to znamená nepoužívají se tam kolínka, v tom případě se používají spojky. Napravo je ten klasický způsob, to znamená střecha s přesahem, kde se používají klasicky kolena. Použití spojek je nutné i pro spojování jednotlivých svodů, protože ty hranaté svody nejsou opatřeny rozšířením, takže ty svodové roury do sebe nejdou napasovat, musí se, do sebe, musí se spojovat právě pomocí spojek. Tady je sestava všech dílů okapového systému. Niagara, naši zákazníci tuhle sestavu najdou v rámci našich katalogů, případně v rámci ceníků. Okapový systém je vyráběn v barvě 7016, což je šedá. V nabídce je teda, jestli dobře chápu, pouze jedna barva. Není to přece jen trochu málo? Dovolím si v tuto chvíli tvrdit, že není, protože ty krytiny, ke kterým je tento okapový systém prioritně určen, se prodávají zejména v šedé barvě. Je to taková ta klasická, klasická střechařská šedá, kde ty falcované krytiny, případně Rapid, je prodává nejvíce. Samozřejmě do budoucna podle zájmu trhu jsme schopni doplnit tu barevnost o další odstíny. Tady ještě vidíme opět několik schémat. Já bych rád připomenul jednu věc a to je hák kombi, což je hák, který se montuje ne klasicky na krokve nebo nad krokve, ale z čela do prkna, které se osazuje do čela krokví. Samozřejmě je k dispozici i klasický hák. Ty háky jsou vždycky ve dvou variantách. Jeden je určený pro zasunutí do náválky, druhý je vždycky s jazyčkem. Ty háky s jazyčky jsou nutné, protože některé komponenty toho systému bez háku z jazyčky nejdou osadit. Rád bych se zmínil ještě o spojkách. Ty spojky jsou dostatečně široké, aby těsnily, ale jsou opět vyráběny ve dvou variantách. Jednak je to ta klasická spojka, která se dává, kde ten plíšek je na náválku, ale je tam i spojka, která se dá vsunout do náválky. Ty spojky do náválky jsou právě nutné v okamžiku, kdy se používá ten maskovací systém z čela žlabu, protože musí být horní hrana žlabu v rovině. Ta spojka by ji zvedala. Tady je právě ukázka detailů, kde je opravdu nutno použít vždy háky s jazyčkem. Je to montáž koutu je to prvek, který vlastně mění směr toho okapového systému, vsouvá se tam dodatečně, takže nejde namontovat do háků, které jsou do náválky. Musí být vždycky háky z jazyčky. Vaše firma má v nabídce širokou škálu typů povrchových úprav pro vaše střešní krytiny. Jak se v nich vyznat? Je v nich nějaký rozdíl, Rozdíl v nich nepochybně je. Ten první rozdíl je samozřejmě design, některé jsou lesklé, některé jsou matné. To je ale spíš o konkrétním výběru daného zákazníka, to, co se mu více líbí. Já bych spíš chtěl krátce pohovořit o povrchových úpravách ve vztahu k odolnosti. Tady je tabulka, která ukazuje korozivitu prostředí. Střechy jsou velmi exponované části objektu a působí na ně mnoho vlivů. Je to vítr, déšť, sluneční záření, mrazové cykly, ale samozřejmě působí na ně velmi intenzivně i chemické vlivy, různé chemikálie, které jsou obsaženy v ovzduší, ve vodě, v dešťové vodě. A těch prostředí je poměrně široká škála. Od těch nejčistších až po ty opravdu velice extrémně chemicky znečištěné. Technická norma dělí tu kategorizaci nebo roz, kategorizuje ty prostředí do e, prostředí C1 až C5, kdy prostředí C1 je nejméně chemicky zatížené, C5 je opravdu vysoce znečištěné e, prostředí, které se vyskytuje ale spíš v rámci různých chemických provozů. E, stupeň C1. To je pouze interiérové prostředí, ne, není, není nikdy to exteriérové, exteriérové prostředí. Takže pro nás, jako prostřechaře, jsou nejzajímavější nebo nejexponovanější ty prostředí C2 až C4. Těmto čtyřem typům prostředí jsme přizpůsobili nabídku našich povrchových úprav. Chci ještě říct, že aby člověk zjistil, v jakém prostředí ta, která stavba je, tak jsou mapy, a v těch mapách jsou podle lokalit samozřejmě ty e, kategorie prostředí znázorněny. Já tady nechci dělat reklamu nějaké konkrétní firmě, ale samozřejmě na internetu nebo, nebo v rámci nabídky je možno tyto mapy e, si zakoupit. Když se podíváme na skladbu materiálu nebo na skladbu povrchových úprav, které my máme v nabídce, tak máme několik kategorií. E, Začínáte to kategorii element, potom je efekt, extra a excellent. Ty jsou odstup, odstupňovány právě podle své odolnosti. A zatímco ty základní kategorie, základní kategorie vykazují odolnost pouze v tom nejméně znečištěném prostředí C2, což je ta kategorie element, e, tak potom ty další kategorie už vykazují daleko lepší odolnost. Kategorie efekt, což jsou polyesterové povrchové úpravy, ta je do kategorie prostředí C3. Vyšší stupeň odolnosti má kategorie povrchových úprav extra, což je polyuretan, purmax a crown. Ty jsou už do kategorie C4. Tady se bavíme o povrchových úpravách na ocelových střešních krytinách. Pokud jde o hliníkové k střešní krytiny, tam jsou všechny povrchové úpravy nastaveny do prostředí C3, s tím, že ale hliník je daleko odolnější materiál než ocel, takže samotná krytina jako taková vykazuje vysokou životnost i při vyšším zatížení. Rozšiřujete nebo nějakým způsobem měníte nabídku těchto povrchových úprav? Ta nabídka je víceméně. Stála samozřejmě i zde jsou nějaké inovace, které ale nejsou nějak překotné, protože ty úpravy jsou dlouhodobě osvědčené. My jsme v letošním roce zařadili do nabídky nový typ povrchu. Jde o materiál Purmax. Je to materiál, který je vyvinut společnosti ArcelorMittal a byl vyvinut výhradně pro naši skupinu, takže s tímto materiálem se u jiných výrobců střešních krytin nesetkáte. Je to nový typ povrchové úpravy, je to takzvaná hybridní povrchová úprava. Co se představíme pod tím pojmem hybridní? Já bych to laicky přiblížil. Tak, ty ostatní povrchové úpravy jsou vždy složeny ze dvou vrstev. Má to nějaký základ, nějaký primér a na tom je vrchní lák. Ten primér zajišťuje jednak e, odolnost a jednak je to jakýsi kotevní můstek, který má za úkol za, e, zajistit přídržnost nebo přilnávost právě toho vrchního laku k podkladu. E, obvykle je to tak, že i ten primér, i ten vrchní lák je chemicky na stejné bázi. Hmm. U té hybridní povrchové úpravy e, je to trošičku jinak. Tady se sešly dva typy povrchových úprav. Primer je na bázi polyuretanu a vrchnělák je na bázi polyesteru. Je to povrchová úprava v tloušťce 40 mikronů, takže poměrně velká vrstva. Je to povrchová úprava, která je ekologická, je to povrchová úprava, která má sametově matný povrch a v tuto chvíli máme v nabídce ve čtyřech základních odstínech. Je to 80.04, 80.17, 70.16 a 90.05. Rád bych našim zákazníkům ještě připomenul, že v sortimentu hliníkových materiálů, v materiálu alumát jsme v letošní sezóně doplnili ještě tyto povrchové úpravy o barvu 8004. Vy jste v minulosti, v předchozích tedy webinářích, zmiňoval systém pro kotvení solárních panelů a pojďme si říct, že teda solární energie je stále téma dosti diskutované. Jsou zde v nabídce vašich produktů nějaké změny? Máte pravdu, je to téma opravdu velice živé, zejména s přihlednutím, jak velký instalovaný výkon těch solárních panelů byl instalován na střechy v loňském roce a samozřejmě ten trend bude pokračovat. Pokud jde o Systém kotev pro solární systémy, tak tady z naší strany k nějakým změnám nedošlo. Nicméně chci připomenout, že ten systém je v nabídce. Je to systém, který je plně kompatibilní s většinou našich střešních krytin a my jsme ho dali na trh proto, aby se majitelé střech vyhnuli právě tady takovýmto realizacím, kdy ty kotevní systémy, které jsou dodávány originálně k systémům solárních panelů, nemusí vždy být zcela ideální. To je vidět tady na těch, na těch, dvou fotografiích, kde na fotografii vlevo došlo při kotvení k perforaci lemování okna, což je velice špatně. Na fotografii vpravo je vidět množství tmele, kterým si museli ti realizátoři pomoct, aby, aby ta kotva vykazovala nějakou těsnost. Takže v naší nabídce jsou dva základní modely. Ten první model je určen pro profilované střešní krytiny, tak jsou vypsány v tom sloupci. Vlevo je to jednoduchá kotva, která se montuje tady tímto způsobem do střešní krytiny pomocí systémových šroubů. Je to vždycky montováno na horní vlnu té krytiny, takže tady opravdu nehrozí poškození jakéhokoliv jiného komponentu střechy. Dále máme kotvy pro. Falcované krytiny, případně pro krytinu Rapid. Je to kotva, která se osazuje na drážku krytiny, tady tímto způsobem, dotahuje se potom určeným momentem, tak, aby opravdu velice dobře na krytině držela. Jak tedy vypadá v reálu návrh kotev pro solární panely? A to je právě ta změna, kterou jsme v letošním roce. Udělali. My jsme hmm. doplnili montážní návod o návod nejenom jak ty kotvy montovat, ale v jaké množství e, a jak je rozmístit. K tomu, aby e, si to člověk spočítal, tak je potřeba vědět, co na tu střechu působí nebo na ten solární panel. Já tady nebudu dělat nějaký podrobný podrobnou výuku použití toho manuálu, protože samozřejmě ten manuál se dá stáhnout z našich webových stránek a my se budeme věnovat jakési edukaci právě v rámci našich školení. Ale je taková základní, ty základní informace k návodu jsou takové, že na solární panely v působí v podstatě zatížení větrem a zatížení sněhem. U toho zatížení sněhem je to sníh, který na ty panely napadne a přitíží je, případně to může být sníh, který se zhromáždí nad panelem a zatěžuje potom celé to pole solárních panelů. Vycházeli jsme se základních předpokladů, což byl jakýsi rozměr konkrétního solárního panelu, který jsme vzali jako dvakrát 1 metr. Ty panely bývají obvykle kladený na výšku. Samozřejmě podle výkonu tam jsou nějaké malé rozdíly v rozměrech, ale tady se opravdu nehraje na jednotky centimetrů. Vycházeli jsme z toho, že panel má hmotnost přibližně 25 kg. Vycházeli jsme z toho, že pod panelem nebo pod tou řadou panelů je nějaký nosný systém, který obvykle je tvořen dvěmi profily. Samozřejmě těch profilů, pokud je to nějaké exponované místo, může být více. Vycházeli jsme z toho, že vítr na střechu nepůsobí Stejnoměrně, ale že jsou tam nějaké oblasti vnitřní, kde je to zatížení menší, pak je tam oblast vnější, kde to zatížení je větší. E, vycházeli jsme z normových předpokladů větrných oblastí, které opět řeší Česká technická norma. Vycházeli jsme z kategorizace území, což je opět součást normy. E, brali jsme oblast 2 až 4, co znamená podle terénu, jestli to je nějaký otevřený terén, jestli to je terén s vegetací nebo se zástavbou, nebo jestli to je opravdu nějaké centrum města. Z tohoto, nebo dalším předpokladem je tvar, který, dalším předpokladem, který do toho výpočtu byl vnesen, je tvar střechy a výška budovy. Tohle všecko se promítlo do tabulek, kde je v horních řádcích právě ty základní vstupy, to znamená ten uživatel tady tohoto manuálu, si zatřídí tu lokalitu podle větrné oblasti, podle kategorie terénu, podle právě toho té oblasti na té střeše, jak ten vítr působí, určí si výšku objektu no a z toho mu v průsečíku vyjde počet, nutný počet kotev, který se dává na metr běžný jedné řady panelů na metr běžný okapové hrany. Ty tabulky pak vypadají takhle, jsou ještě rozděleny podle sklonu střech, 5 stupňů, 10 až 20, 25 až 35, 40 až 50 a potom 55 až 75 stupňů. Toto je zatížení větrem, ještě do toho musíme přidat zatížení sněhem. Chtěli jsme ten systém maximálně zjednodušit, takže nebudou už další žádné tabulky, které by to komplikovaly. Je třeba si uvědomit, nebo my jsme z těch výpočtů přišli na to, že sníh, který napadne na panel, tak jeho při, přitížení toho panelu není nikdy tak velké, aby to nepřenesly ty kotvy, které jsou navrženy na vítr. A je tam jedna důležitá podmínka. E, ta sněhová vrstva, která se může po střeše svést směrem odhřebené k tomu poli e, solárních panelů, tak pokud je vzdálenost od horní hrany toho horního soláru pohřeben, e, menší než 2 metry, tak netřeba to řešit, je tam ta vzdálenost větší než 2 metry, tak tam je potom vždy nutno přidat řadu e, sněhových zábran, která přenese tady tohleto zatížení od sněhu, který sjede, tak, aby nedošlo k přitížení právě těch kotev solárního systému. A já bych vás chtěl na závěr ještě pozvat na školení, která budou probíhat od příštího týdne. Tato školení, k těmto školením se vracíme po dvou letech, což nás velice těší. Školení budou probíhat v trošičku, řekl bych, větším rozsahu, než jsme byli zvyklí v předchozích sezónách. Jak už jsem zmiňoval, začínáme v příštím týdnu v Olomouci, takže 16. až 20. ledna v areálu střední školy Politechnické. Potom se přesuneme do Čech, kde mezi 21. a 23. únorem budeme na Vysočině v obci Dechtáře. Bude následovat školení ve středočeském kraji, v Semicích mezi 28. únorem a 3. březnem a finále školení bude v Plzeňském kraji, v obci Břasy, v rezortu Darovanský dvůr mezi 14. březnem a 16. březnem. Pokud jde o témata, tak ta témata budou podobná, jako jsme tady už začali na tomto webináři, nicméně budou. Podrobněji pro brány. Budeme se opět bavit o novinkách, pokud je o střešní krytiny. Ale máme tam i další novinky. Je tam ku příkladu sandvičový panel s minerálním jádrem. Budeme se podrobněji bavit o chemických odolnostech povrchových úprav a vrátíme se ještě k montáži střešních okén do krytiny Satyam Rapid, protože zde neustále dochází k instalacím, které nejsou správně provedeny, takže se budeme tomuto tématu věnovat poměrně intenzivně. V rámci marketingu budeme e, hovořit o e, zárukách, kolegové vám připomenou bonusový systém CCS Bonus, e, pohovoříme o virtuálním zaměření střech a Nakonec se zmíníme nebo doplníme informace, které se týkají reklamních polepů, vozů, firm, které pracují s našimi materiály, kde jsme schopni tyto polepy pro, pro vás připravit. Takže vám ještě jednou děkuji za pozornost, těším se na vás na školeních a přeji vám, aby rok 2023 byl klidný a pohodový. Petr Tureček, produktový manažer, díky moc za návštěvu. Ještě jednou děkuji a přeju krásný den. Pokud jste nám nestihli napsat svůj dotaz do online chatu, nevadí, máte ještě další možnost. Své dotazy můžete směřovat na e-mailovou adresu poptávkyzavináčsatiam.cz Od nás je to tedy už pro tuto chvíli vše. Budeme se těšit opět někdy příště. Naschledanou. Naschledanou.